Για να τε βεόλκα μάλεμ ζαπόμια. Co kouníš, hleď si práce pořádně zameď. Já ti vyženu z hlavy vzdor a tu tvoji zatracenou píchu. Nezabudnutelná Libuše Šafránková. A je, podívejme, ono by se to chtělo prát. Až naprší a uschne, pitomci. V nejoblíbenějšej rozprávke. Já myslel, že to má být ples a ono to vypadá spíš na štvanici. Bez ktorej by Vianoce. To jsou svaté ty. Neboli Vianocami. Smím prosit? Tri oriešky pre Popolušku. Na štedrý večer o 19:00 na Jojke. Nezabudli ste na niečo? Vianočné dobroty na váš stôl a ničím nerušené Vianoce bez reklamy vám opäť prinesie Kaufland.